Zdravím všichni, moje jméno Drakizy, já vás vítám zpátky u hry jménem Garten of Banban 3. Já si vzpomínám u posledním videu, že on Banban na ně něco říkal, ale já jsem přitom umřel, jak mi říkal něco důležitého. Tak či tak, jenom jdeme do medical sektoru. Ok, jestli chápu, jak tohle to funguje. Když to natočím, tohle to by mělo být medical sektor. Jestli to není medical sektor. A nebo to bude kvůli tomu, že já nemám jít do medical sektoru. Takže tak, jestli to bude podle té mapy, tak tohle to by měl být progressive sektor. Viděl? Tam něco bliklo? Nebo to se mi pravděpodobně zdálo? Je tohle něco progressive? Ne, tohle něco je, já jsem se vrátil. OK, tím pádem já actually nevím jak, ne, to je medical sector. Nevím jak to funguje, ale já jsem chtěl jít sem a actually můžu jít sem. Cool, tohle něco vypadá nějak moc klidně na to, že jsem v lékárně, v nemocnici. Což není nemocnice, ale jsou tady léky and shit. Budu potřebovat crowbar? Nebo tady úplně to nevypadá jako, že všechno tady funguje. Tak jak by mělo. Tak jestli nebude tady nab, tak nevím kde. What the fuck? Okay, hi, how are you? Ty nejseš na... Tohle se není nabnap. Aha, on je sám pro tebe, kde jsem ní, já smutný. Tohle se vypadá, jako kdybych to prostě mohl vzít a jít pryč. Oh, tu je taková ta tentonus na ten zvuk, co mám v tom, nevím kde to je na začátku. Jasně, prostě něco namíchám a pak to do ní píchnu. Oh shit. OK, v pohodě. Tělo, který se samo pohybuje, you know, ono je tak nějak... Já vím, že já nemám ruce a většinou se pohybuji mojí myslí, jo? Ale ty vole, já... Scary. Dobrá, tak jo. Já to startuju. OK. Takže potřebuji double zelenou. Zelená, zelená. I did it. X. Já vím, že on něco říkal, ale já jsem tak nějak furt neposlouchal. Já bych syringe, tady žádná syringe není, já bych tady je spoustu syringí, a tady je tohle sto, a tady je dron, jo, to mám vzít, OK, dobře, rozumím, je to nějak časově omezený, jsem mrtvej, já bych přísal, dobře, to je dobře, OK, I did it. Co je tohle sto? To je prostě tolik věcí, co je tamto? Já nevím, co dělají ty tlačítka úplně. What the fuck? Oh, dobrý, to byl ten zvuk, to jsem životě neslyšel. Dobře, červená, zelená, v pohodě. Normální barva. Tohle se nevypadá jako žlutá. Dobrá, takže tady je něco špatně. To jsou ty trubky, které jsou blbě. Potřebuju drona a tím opravím ty trubky? To není dobrý. OK, boom. Takže to potřebuju modrou, zelenou. Modrá a zelená. Jsou trubky otravený nebo ne? To nevím, jestli jsou úplně trubky opravený, je to, a mi to vypadá jako, co jsem chtěl. To je žlutá. OK, dobře, co se stane, když náhodou něco dám blbě? Chtěl jsem říct, že se nic nestalo, ono se stalo so hodně. OK, tady je spoustu věcí špatně. Wait a minute, co takhle být kamarádi? Co takhle být kamarádi? Ne fucking, OK, my nejsme kamarádi. Jenom, já budu upřímnej. Jako kdybych já byl ona a někdo do mě píchnul, injeknul jehlou nějakou tekutinu, kterou já nechci ve svém těle, jenom já bych byl taky úplně trošičku, you know, zlej, naštvanej. Takže, sure. Můžu to skipnout a nemusím ho poslouchat? Dobrý, jak se to můžu skipnout? Tak jo, zase scary muzika, to je prostě jen zelená, tak dám prostě dvakrát zelenou. Vezmu si jehlu, ono, když člověk ví, co má dělat. Tak je to actually hard. Teda lehký. Co jinak budu dělat, když dosením, že budu mít špatnou barvu? Vadí mě to, podle mě by to mělo vadit hodně. Možná potřebuji tohle na to? Modrá, červená, žlutá je špatně? Já podle mě nechci jenom zelenou, ale já půjdu s tím, že potřebuji jenom zelenou. I did it? Ono to udělal nějaký thing, jak jsem to dal. Double modrá, co je tohle to? To vypadá jako úplně nějaká divná modrá, ale půjdu s tím, že to je prostě jen double modrá. Syringe, to... je to modrá, ale to nevypadá jako modrá. Je to dobře? Já nevím. Potřebuji fialovou, což je červená modrá. Díky tomu mi to dá tohle sto. Já s dovolením kliknu na tlačítko, boom, vezmu syringe. Díky tomu vezmu, což tuhle věc, která je 100% fialová, easy. Ono možná to vypadá jako, že to je zelená, to je fialová. Kolikže říkal, 6x to musím udělat, tohle je třetí, pokud umím počítat. A já přísám bohu, že já umím počítat. Pak modrá a zelená na syringe, na tohle sto. Pak drona na tohle sto tlačítko. I did it, já to nebylo 4x. Tak či tak, you good? Máš se dobře? Mám voice.
Jinou, já jsem tě ožil. Takže já podle něj bychom nemuseli být nepřátelé. Zdravím je, moje jméno je Ondřej. OK, dobře, tak jo. Mám tu kartu, voice, tento nonc. Proč? Já nevím, ale jsem rád za ní. Hi, Banbane. Dlouho jsme se neslyšeli. Spider Union? Tak jo, tady můžou být dvě věci. Oh wait, OK, ono to actually říkal, že nebude agresivní, ale co když on bude agresivní? Dobrá, I'm back, we! A já jdu sem vlevo, tu tam jdu dát ten voice, tento nonc, a oni budou kamarádi, nebo já nevím ani co se stane, ale víš co? I'm sure. Boop. Spider SMB called Stevie from Doors and Windows. Hi, ty nejsi jsi Banban? Je to ta mašlička, co má na hlavě? Nevím. To je Banban. OK, je, to je Banban. Teda Nabdab. Nazdar Nabdab. Jak se máš Nabdab? OK. Máte se dobře? Cool. Kamarádi? OK, I mean, to... Není smutnej? Sure, I mean... No, OK, bye. To neznělo dobře. Proč jsi stichnul? What the fuck? OK, Nabnab. I mean, já vím, že my dva jsme se neměli rádi, ale jinova, to bylo takový to... Okej, já mám spoustu otázek. Já vím, že já jsem tady proto, abych zachránil svoje děti. Ale jenom já úplně se mi nelíbí, co se stalo Nabnabovi. Já nevím, co se stalo Nabnabovi. Takže tak, my dva, actually já jsem s Nabnabem nejlepší kámoši. Já vím, že on mě zabil. On mě několikrát zabil, ale já jsem si o to actually říkal. Já jsem staklý. Já nechci být staklý. Hi, ty si doufám nic neudělal Nabnabovi. Budu přímě, já furt nevím, jak se jmenuješ a nezajímá mě to, takže tak, mě zajímá, co se stalo Nabnabovi. I don't give a fuck. Don't nešaj na mě, já přísám budu nešaj na mě s tím, ten takhle musím. Ne, já bych fakt mohl zhrnout, ještě já bych opravdu mohl zhrnout, já nevěřím, já opravdu nechápu, jak se odtamtud dostal sem, tady je prostě tolik věcí špatně, ale já bych opravdu mohl zhrnout odtamtud. Tam nebyl absolutně žádný důvod, protože já bych tam prostě čekal na to, abych... Hi. Hey, you. Nabnab, to je hnusný. Jinou, co vám Nabnab udělal reálně? What the fuck, dobrý, v pohodě, neřeš. Takže tak já přísám, já budu přímnej, podle mě Nabnab si tohle se nezaslouží s ním být takhle hnusný na něho. Takže tak já myslel, že ty nemáš rád Stingra, Banban nemá rád Stingra, protože jsi chtěl sežrat. Jsem jediný, kdo absolutně nevím, co se tady děje. Já budu přímnej, já jsem myslel, že jdu prostě zachránit svoje dítě, který já jsem ani neviděl, že mám děti, ale teď... Neřvej, OK. Ale teď jsem regulárně tady někde. Já by the way nemám tělo, můžu se pohybit o 360. Tady je prostě stolik věcí, co je naprosto špatně, že to není ani možný. Right, a Bravi, proč se nikdo nebaví se mnou? Je, haha, funny joke. Já jsem tady taky, by the way. Já přísám bohu, že to jsem neřekl já, proč si koukáš na mě? By the way, jsi stupid, ale to jsem neřekl já, to je první, to řekl Banban. Oh. A kde jsem znovu jellyfish? Oh, to je taková tam ten moment, kdy já mám zdrhnout? Tohle je myslím ten moment, kdy řekla ta šnek, že já mám zdrhnout. Z nějakého důvodu. Yeah, no like it. Hi, to jsem... Ok, mám být scared? Já podle mě jsem nemusel být scared, takže tak světlo. V pohodě. Hi. OK. Tlačítko číslo 1. Já ani nevím, co já dělám. Já prostě vidím tlačítko. Já zmačknu tlačítko. Já budu přímě. Já opravdu mačkání tlačítek, to je nejlepší věc na téhle hře. Mně se tak líbí, že oni vzali věc, kterou nikoho, prostě nikdo tu věc neměl rád. A prostě tu věc udělali víckrát a hůř. To by mělo být všecko. Proč se ne? Dobrý. Jo, to mi připadá... Podle mě tohle není ani prostě fyzicky možný, aby to bylo takhle rychlý. To je prostě debilný. Ono je tady pravděpodobně nějaká možnost, jak to udělat, tak aby se to...
vždycky na to hitlo. Já zatím to dělám. Trefil jsem 3 takhle, takže já odmítám. Dobrý, jak jsem to tak trefil. Ok, potřebujem se zmáčknout asi tak 30 tlačítek, aby jsem šel do dalších dveří. Super. A omdlel jsem. Wow, já, fuch. Musím... Nabnap? Ne. Já s tebou nechci mít nic společného. Ježmar, ty máš tak otravní hlas, mě to nezajímá. Rozumíš mi to? Mně to je jedno. Jasně, prostě tato místnost nesmí být jiná. Rozumím. Feeluju. Chápu. Nemluv. Nemám tě rád. I don't care. Nemluv. Děkuji. Lach. Takže tak, nabnap, nabnap, hej, Braško, nabnap, hej, slyšíš mě, nabnabe, co se stalo, reálně, co se stalo, proč je to tak vysoko, proč jsem tak malej, to je jedno, nabnap, já, nabnabe, jestli mě slyšíš, pravděpodobně neslyšíš, proč tě nějaký hajzel něco udělal, proč, nevím, takže tak on sem prej nikdo bude chodit, nebo bude sem chodit ten, baňbaňa. Tady je prostě tma, by the way. Oh wait, ne, to bude takovej ten obří baňbaň, to nebude baňbaň, to bude baňbaň, ale to bude baňbaň, obří baňbaň. Ok, já oh, I fucked up. Oh, on to nejde zavřít. Ok, easy. Zatím tady, je to baňbaň, hi, obří baňbaň, jak se máš, obří baňbaně? Máš se dobře, aby... Ne, to je normální banban! Co když si zvednu? Já si zvednu, tak člověk, já ti chci říct hi. OK, bye. Dobrá, you have no cubes to place. OK, takže já potřebuju kostky. To vypadá jako kostka. Můžu zavolat drona, to je zajímavý. Tamhle, by the way, jsou nějaký kostky, které vypadá jako, že by se s nima mohl něco dělat. Tak člověk, to jsou kostky, se kterými můžu něco dělat. You were cool enough to enter. Děkuji, já vím, já jsem nejvíc cool člověk. Bude to vidět, já bych přisal, že to actually nebude vidět tady, protože to je schovaný a on se kouká jenom tady, takže actually tady není žádný důvod. Proč se kouká, entrenning actually nejde. Dobrá, kostka? Tady zavřít, proč se nejde otevřít? Jde to otevřít? Proč jsem tady postavil kostku? Nevím, takže můžeš jít tam, prosím? Na co budeš tady? Klikni tam. Ou, to není dobrý. Zavřít. Ne, vem to. Já sedím, jsem schovaný, nejsem teda schovaný, ale nic nedělám. Jak se máš, baňbaň? Máš se dobře, baňbaň? Oh, I'm dead. Můžu zdrhnout? Já bych chtěl rád zdrhnout. OK, baňbaň, ne, co takhle mě nechat? Actually, tma, I mean, to neznamená, že já jsem umřel. To opravdu, I mean, on to řekl jako S, a pravděpodobně mi to řekne E to reincarnate, yes, ale jako můžeme říct, že já jsem umřel, když jsme neviděli, že jsem umřel. Právě pro mě jsem se jen šel jen do jiný dimenze, actually jsem neumřel. Dobrá, takže tak, on actually vidí. To mi připadá jako BS, že to vidí, i přesto, že tam regulárně nemůže vidět, ale OK. Mám kostky, mám dát sem kostky. Bude to vidět tady? Tady není žádná šance, že to bude vidět, ne? You must be on so... Oh, ok. Ale mi to nevypadá jako, že hard věc, prostě boom. Kadem, jumpení v týhle stýře, to je taky hrozný. Takže tak, boom, boom a kostu. Já odmítám věřit tomu, že on bude vědět, že jsem vzal kostu tam. On právě pro ně bude vědět, že jsem vzal kostu tam. Což to je špatný. Takže tak já tohle se agis nechám otevřený. A co je tady? Já nevím, co je tady, ale jdem se podívat, co je tady. Tam je další kostka. OK, můžu mít 4 kostky. Proč můžu mít 4 kostky? To je... OK, tlačítka. Dobře, já když aktivuju tyhle dvě tlačítka, vyhraju? Nevím. Já prosím, že to je ono. A k tomu všemu já budu potřebovat 4 kostky. Takže já s dovolením... Oh, I'm actually... You know what? Hit me out. Ono to vypadá, že... Ale tam ne... Wait, what do you mean? Oh, ono to je... Počkej. Tam je jiný ten... Aha, já proto myslel, že tam to je jiný, protože to je jinak postavený. I mean, to by mi taky mohl někdo říct jinou, ale on mi to nikdo neřekl, což je kind of BS, takže já teďka znovu umřu, ale fakt nemusíme umřít. OK, baňbaň, co takhle se domluvit a nezabít mě. I mean, zpátky, furt to nevypadalo, když jsi mě zabil. Dobrá, tak jo, on právě nebude vidět ty kostky uvnitř, takže, když to vezmu od žlutý. Ono je to fakt jiný. Goddammit, já jsem zapomněl už, jak to bylo. OK, a guess, to budu muset udělat najednou. Já budu upřímnej, já jsem tak dobrý, že to je v pohodě. OK, já to můžu, já furt nevím, co mám úplně dělat, to neznamená, ale že já to nezvládnu udělat, protože holy shit, já jsem tak dobrý, to je actually crazy, jak moc já dobrý jsem, protože můžeš to vzít, dobrý, děkuji.
Tam mám tohle, mám kolik? 3 kostky? Cool, mohl bych si tam ty kostky, bude je brát, nevím. Podle mě by se mi měl vzít, ale ať se nebudu vzít. Mám, wait, já nemůžu vzít 3 najednou? Ok, I mean, můžu skočit o tam, ok, hit me out, možná, tady je jeden plán. Boom. Ok, I'm dead, ale já budu tak rychlej, že nebude žádný problém. Ok, boom. Vem tohle, vem to. Joinkus, joinkus, joinkus. Teďka jediný, co udělám, já prostě otevřu tyhle dveře a půjdu sem z nějakého důvodu. Já prostě půjdu za tohle. On mě možná bude vidět, ale to je jedno. Dostane, sem se nedostane. Já odmítám, on se sem nedostane. Tady není absolutně žádná prostě šance, že sem se dostane. Tam je tolik koste, jenom, víš co, actual frick it. Můžeš jít ke mně? Já bych mohl. A mi aktivoval jsem tlačítko. Ono je velká šance, že tam ty... Jo, ok, well, mhm. Tak a když to jdem zjistit, jestli to je ono. Jo, jo, takže... červená, žlutá, tohle, tohle a budu doufat, že to je... Wait, nemá to být obraceně? Podle mě to je obraceně. Aj, fuck, ta podle mě znovu. Baň, baňe, já vím, že jsme kámoši, vlastně nejsme kámoši, ale já budu přijím, já tě nemám rád. A já, you know, god damn it, co jsem ti udělal? Regulérně, co jsem ti udělal? Já jsem ti nic neudělal, v tom je ten problém, já jsem ti regulérně nic neudělal. Actually, já to můžu rovnou postavit, protože já to nepůjdu, takže... Takže to bylo takhle, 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 takhle. Takhle by to, takhle to bylo, takže je to kena BS, jestli to neuzná. OK. Hi, můžete vidět? Nemůžu. Tam ani není místnost, jak se, to je prostě tolik věcí špatně. Takže tak, I did it. A nemůžeš vidět nic, protože tady se nic nezměnilo. Hi, baň, baň. Jak se máš, baň, baň? Tady nic není, baň, baň. Opovaž se něco říct, nebo tě zabiju. Easy. I did it, ok, look at me. Dobrá, tak jo, zpátky k tomu. Tohle to bude úplně nejvíc easy, prostě udělám boom, boom na boom. Skočím sem, pak sem, pak sem. Možná bych mohl skočit jenom od, god damn it, možná odsuď přímo tam. Takže to jdem vyzkoušet. Actually můžu, look at me. Mám další kostku, i nemůžu. Joinkus, joinkus, joinkus. Díky. Já jsem speechless, já budu přímnej, já jsem regulérně speechless, já fakt nevím, já budu přímnej, já nevím. Takže tak. Nevím to. Wait. Já jsem na místě, přísám bohu, a já, český skautský, český kaskautský, že to tam bylo, přísám bohu, bambane. Vážně? Neříkej, to by mě opravdu nenapadlo, že tenhle ten blok, co jsem tam dal, tam nebyl. Kdo ho by to mohl napadnout? A mě já to stejně nestihnu, takže to je jedno, goddammit. Zavři to. He's coming, blablabla. Vážně? Neříkej, já to by... Wait, ne, ne, ježišumarie, já tě tak nenávidím. Proč já se nemůžu zvednout? Já budu upřímně, tady není absolutně žádný důvod, proč já bych se nemohl zvednout a opravit to. Vážně? Neříkej, to by mě opravdu nenapadlo. Jsem mrtvej zas. Já budu upřímně, já ani nemůžu být zlej na tu hru, protože já jsem prostě straight up stupid. You know, já tohle to všecko si můžu jenom já. A that's kind of BS, ale jo, nejde nic, ok, já to tak jezdu zase, you know, úplně nejvíc prosvištět kádem, já budu přímo, já chci být odsud pryč, ještě s tou podě, proč si neskočil, ještě vele charakterní budeš tvát, god damn it. Já bych byl velice rád, kdyby tady jsem byl jenom s napnavem, tady není absolutně žádný důvod, proč by jsem tady já měl být s tou učitelkou, ale jenom, sure, ok, já... Chtěl jsem říct, že s ním nemám žádný problém, já s ním mám velký problém. Nemluv! Smažu ti to, ty svině, blub, a běž si sednout. Nemluv. Nemluv dvakrát. Nemáš dvě pusy, aby si mohla mluvit dvakrát. Můžeš otevřít ty dveře? Děkuji, vtf. Takže tak dron a teď sem drone. Boom, boom. Ok, to je jedno. A teď to potřebuji... Ne, já to všechno nemůžu obrátit. To je velice zajímavý, já to nemůžu obrátit. Takže to nemůžu obrátit ani. Dobrý, tak jo. Měl bych to snad stihnout, přiznám bohu, jestli to stihnout, to je prostě BS. Boom, poslední tlačítko, ať můžu už jít odsud pryč a budu úplně nejšťastný. Garm. Co jsem získal? Kartu. Love it, perfektní, miluju to, jdu do hajzlu.
Vem tohle z toho. Action, mě to nezajímá. Jadu pryč. Freket. To si děláš srandu. Já reálně nemůžu pryč. Já reálně nemůžu pryč. Já přísám bohu, jestli to musím celý udělat znova, protože se něco podělalo. Já reálně prostě můžu odejít. Tady není absolutně žádný důvod, protože bych tady měl čekat. Chápeš to? Já prostě můžu rovnou odejít, protože jsem tady. Já nevím, proč jsi tam mluvil. Ty ani na mě nemluvíš, ty máš jenom přiblbý otázky a tady není absolutně žádný důvod, protože by já si s tebou měl mluvit. Co se stalo vůbec s Nabnamem? Ty, jenom, já budu upřímně, kdybys mi aspoň řekla nějaký informace, které jsou důležité, ale ty prostě bleš věci, kterým jsou za úplně zbytečný a za B ty věci vím. Takže tak. I'm going. To neznělo dobře. Já nevím, co se stalo, and I don't like it, ale já podle mě budu zdrhat. Já podle mě budu hodně zdrhat. Ne, já nevím, co děláš a nelíbí se mi to. Jenom já tě budu ignorovat, já tě regulujeme, budu se budu ignorovat. To je karta? Co to je? Co to je? Co to je? Já vím, kde jsem! Já vím, kde jsem! Jenom vád, já bych neměl, ale... Jdeš mě zabít? Tak se mě nejdeš zabít, to je zajímavý. Můžu jít s tebou do místnosti, do tvý? No, ty nejdeš do své místnosti. Kam jdeš? Ono mě podle mě zabije. Já se na ně špatně podívám a zabije mě z nějakého důvodu. Takže... Já bych podle mě jí měl ignorovat a měl prostě dál pokračovat se svojí věcí. Ale... Kam jdeš? I'm heading back to class and I expect you to be there before the fourth lesson starts. Okay. Trust me, you do not want to miss that one. Aha, yeah, I don't care. I mean, na jednu stranu OK, aspoň vím informace, že mám být ve škole, ale vypadám jako člověk, který reálně dobro mě půjde do školy. Like, come on, what the fuck? Takže tak, já jsem získal kazetu, takže I guess jenom jdu si podívat na tu kazetu. Kazeta. Tohle se to úplně nefunguje jako, you know, jako židle, ale budem to ignorovat. To je dítě? Nebo to jsou dvě děti, co si hrajou? Nebo co já úplně nevím, co jsem viděl teďka v tenhle moment. OK. Já možná jsem se měl vrátit do toho, do athletic sektoru, protože to vypadalo jak taková ta místnost, kde jsem hledal ty hnusáky, ty kyblíky. Kadem, já nemám rád kyblíky. Možná, když tam je nějaký secret, možná bych se tam měl vrátit. Mám žlutou kartu? Nevím. Tady je čepička, by the way. A kde to je moje čepička? Můžu jít sem, look at me. Já budu přímnej, nevím, co to je. Má to něco společného s opilou. Dobrá, takže tak, dáme pár web. A když tohle bude všechno pro tenhle díl, já doufám, že jste se užili a uvidíme se u dalšího dílu. Bye bye.